Dobré odpoledne, já bych vás chtěl dneska seznámit hlavně teda s aktuální situací v mezinárodních klimatických vyjednávání, zejména teda ohledně pařížské dohody. A asi bych se chtěl spíše více zaměřit na, to, na tu budoucnost, spíš než co se domluvilo v Bonnu, tak co nás čeká v současném roce a dále. Nejdřív teda stručně k pařížské dohodě jako takové. Prostoupila v platnost od tého listopadu 2016, tedy vlastně v rekordně krátkém čase po konferenci v Paříži. Do dnešního dne ji ratifikovalo 174 ze 197 smluvních stran rámcové úmluvy o změně klimatu. Takže to už je určitě pěkné číslo, které a tady tyto státy, které už ratifikovali pařížskou dohodu, tak vlastně pokrývají 90% globálních emisí. Ale k tomu je teda potřeba dodat, že v rámci těch 90% jsou zahrnuty i Spojené státy americké, které se jich podílem asi 18%. Ale tam v současné době úplně nevíme tedy, jaká bude ta situace, protože se zdá, že pan prezident Trump možná odvolá, co už odvolal, a Spojené státy by se mohly opět zapojit do pařížské dohody, ale zatím je to, řekl to sice i přímo on, stejně jako někteří jeho poradci, ale zatím tedy nevíme, jakým způsobem se to bude dál vyvíjet. Z těch největších producentů skleníkových plynů vlastně neratifikovalo pouze Rusko. Dosud a o tom taky nemáme zprávy, že by se chystali v nejbližší době teda ratifikovat. Rusko představuje asi 7% globálních emisí. Jak už tady padlo, tak ty současné závazky smluvních stran nejsou zcela dostatečné k naplnění cílů úmluvy. Ty odhady jsou různé. Jeden takový je například, že ty současné závazky by vedly k nárůstu teploty o 2,6 až 3,2 stupňů Celsia a se značnou jistotou, tedy lze říct, že jsou nedostatečné k omezení nárůstu teploty do 2 stupňů Celsia. Zde bych asi navázal už těmi jednáními v Bonnu, protože vlastně jedním z hlavních výstupů je proces takzvaný Talanoa dialog, kterému se dřív říkalo facilitativní dialog, který bude probíhat vlastně v celém letošním roce a jde tam hlavně o zhodnocení současné situace v mitigacích. A tento proces by nám měl dát odpověď na základní otázky, kde vlastně nyní se stojíme, kam se chceme dostat a jakým způsobem se tam dostaneme. Hlavním účelem je tedy navýšení ambice ve snižování emisí skleníkových plynů, ale taky posílení vzájemné důvěry smluvních stran skrz výměnu informací. Zásadním vstupem bude zvláštní zpráva mezivládního panelu pro změnu klimatu k oteplení o 1,5 stupně. Finální verze téhle zprávy by měla být k dispozici až v říjnu, ale podle pracovní verze, kterou jsme viděli, dosáhneme se současnými politikami a opatřeními tohoto limitu 1,5 stupně někdy okolo roku 2040. Ty závěry se samozřejmě můžou ještě změnit, protože na té zprávě se pracuje, ale už ji dostali i zástupci České republiky k připomínkám. Nejdřív tedy bude probíhat přípravná fáze tady tohoto Talanoa dialogu do května 2018. Budou probíhat diskuse na regionální, národní i lokální úrovni. Tady víme, že Evropská komise chystá celou řadu akcí, ale podrobnosti, tedy podrobný harmonogram, dosud neznáme. Na konci ledna byl spuštěn portál
rámcové úmluvy, kam budou moci jednotliví stakeholdři a smluvní strany vkládat svoje příspěvky, co jsem koukal, tak zatím se tam nic neobjevilo. A tyto tedy první vstupy je tam možné vkládat až do vlastně jenom do začátku dubna, potom budou následovat další fáze tohoto procesu, který vlastně vyvrcholí v Katovicích politickými jednáními na základě připravených dokumentů. Další, kromě tady těchto politických jednání vlastně k Talanova dialogu by měl být druhým zásadním výstupem konference v Katovicích takzvaný Paris Rulebook, tedy soubor pravidel k provádění pařížské dohody. Možná tedy k tomu, co tady tenhle rulebook by měl obsahovat. To, co máme vlastně po konferenci v Bonnu, tak je kompilát, který má v současné době asi 260 stran, takže na tom bude ještě potřeba hodně zapracovat, aby z toho mohl být nějaký smysluplný vlastně výstup. A ty hlavní oblasti, kterými se pro která musí být stanovena pravidla, jsou vlastně vykazování a monitorování emisí skleníkových plynů. Tady je určitý konflikt v tom, že jednak je tady potřeba určitá flexibilita pro smluvní strany, ale na druhé straně usilujeme o to, aby ta pravidla vlastně byla společná pro všechny, ale rozvojové země jako Čína a Indie se snaží v řadě oblastí obnovit vlastně tu diferenciaci mezi rozvinuté a rozvojové země, aby vlastně měly určité úlevy tady v tomto. Dále další oblastí, vlastně, kterou by ta pravidla měla upravovat, je, jak by vlastně měly vypadat ty závazky smluvních stran, jaké informace by měly být předkládány v rámci těchto závazky, jak se bude započítávat plnění cílů a podobně. Další oblast je vlastně rámec pro vykazování a podávání zpráv. Tady opět usiluje Evropská unie především proto, aby ta pravidla byla stejná pro všechny, i když předpokládáme, že ty rozvojové země na začátku nebudou schopny úplně tomu dostat, ale postupně by měly směřovat k dosažení stejných standardů. Takže tady opět hlavně usilujeme o to, aby tady nezůstala to rozdělení mezi rozvojové a rozvinuté země, ale ta pravidla byla stejná pro všechny. Další oblastí, kterou ta pravidla upravují, je spolupráce smluvních stran v rámci plnění závazků, včetně budoucnosti flexibilních mechanismů, jako byly v rámci Kjótského protokolu. To je další velká oblast, která bude vyjednávána ještě dále. A velmi důležitým výstupem je taky cyklus pro hodnocení dosaženého pokroku, který by měl probíhat vždy po 5 letech, takzvaný Global Stocktake. První by se měl konat v roce 2023 a pak vždycky po dalších 5 letech. Klíčovou oblastí, tedy zejména pro ty rozvojové státy, jsou také pravidla pro finance, pro financování a vykazování vlastně financování projektů v rozvojových zemích, které mají nějaký vliv na změnu klimatu. Dalšími výstupy konference v Bonnu řekl bych, že asi mezi ty nejdůležitější rozhodnutí
patří rozhodnutí o zemědělství a změně klimatu. O tom vám možná něco blíže řekne kolega Junger. Nevím, co si připravil dneska. Těmito otázkami zemědělství a změny klimatu se budou společně zabývat oba podpůrné orgány úmluvy, tedy SEPSTA i SBI. A do COPu 26 v roce 2020 by měla proběhnout řada workshopů a expertních jednání právě k této problematice zemědělství, které by měly vyústit v konkrétní vědecká a technická doporučení. Rozhodnutí o tom, že dále vlastně padlo rozhodnutí o tom, že adaptační fond bude i nadále sloužit pro potřeby Pařížské dohody. A pokud jde o vlastně další vývoj v tomto roce, tak očekáváme, že vlastně jednak je v polovině roku tradičně vždy jednání v Bonu přípravné podpůrných orgánů úmluvy, potom by mělo následovat přípravné vyjednávání ve druhé polovině roku, ještě přesně nevíme, bude to někdy mezi červencem a listopadem. A tam už tedy by se měl projednávat nějaký konkrétní připravený text, který vlastně zajde z toho jednání v ONU, které bude na přelomu dubna a května. Samotný COP 24 se bude konat tedy v Katovicích, jak už tady padlo 3. a 14. prosince letošního roku. Možná bych asi zůstal tady u toho očekávání ohledně COPu, možná můžeme se o tom bavit potom v rámci diskuze. Tak děkuji za pozornost. Tak já děkuji. Ačkoliv vlastně v době konání toho COPu v Bonnu byl tedy Spojené státy ve stavu jaksi nepřistoupení k té dohody nebo k ustoupení té dohody, ale zase tam je nějaký termín, takže vlastně ještě i té dohody byly. Tak ale právě už nám tady jednou vykládal Izzy Bendel, že velmi zajímavý byl přístup mnoha amerických měst, mnoha dalších různých amerických organizací, které vlastně říkali, to se nás netýká, my dále v té dohodě zůstáváme. A já myslím, že to je úvod pro pana magistra Jungera, aby nám řekl, co se dělo dál, a já mu zkusím najít jeho prezentaci.